O čem tady přemýšlíš? Pověz, co budou dělat. Co by asi dělali? Nebudou skákat. Budou. Je to aspoň 7 pater, vždyť umřou. Všichni jednou umřeme. Ale tihle 4 dneska. 6. Vidím 4. Jdu nahoru. Oh, samozřejmě. Ten měl taky skočit, ale jak si viděla, tak to nepůjde. Máme místo navíc. Mm. Ne. Neboj, nikdo v brigádě života a smrti nikdy neumřel. Jen ti staří. Počkej, já nebudu skákat. Připraveni. To je set, tohle je jeho nápad. Jenom klid, je to bezpečný. Všechny brambory dopadly bez jediného škrábnutí. Brambory? Testovat to na lidech by bylo nebezpečné. No, podívej, díky za nabídku. Jsem tady jako novinářka. Novináři se aktivně neúčastní. Od kdy? Přece od jak živa. George Plimpton se neúčastnil. Cože? Jeho reportáži byly přímo z akce. Boxoval se Sugarem Robinsonem, hrál zadáka za Lions. Tak se aktivně účastnil. Bill Buffett žil s fotbalovými fanoušky. Ernie Pyle byl tak ponořený do akce, že ho zabil ostřelovač. Ne, že bys musela zajít Buffett, tak daleko. Buffett, Pyle, já vím. Vzpomínám si, že Plimpton dostal taky slušnou nakládačku. Nechodil jenom kolem toho a dával to šťávu jeho článkům. Měla si pocit, jako bys na těch akcích byla. Dal ti nahlídnout do jejich myšlení. Dobrá, dobrá, takže víš, že se všichni aktivně účastnili, chápu, ale... Skokani, prosím, na svá místa. Máš strach. No ano. To ty velikány zastaví. Zastaví to jen mě. Jen pojď, potřebuješ trochu dobrodružství. Co to znamená? Jsi jen moc chráněna. Proč? Protože jsem nebyla zavřená v nacistickém vězení, nenechala se podupat fotbalovýma fanouškama a Plimpton taky dostal slušnou nakládačku. Bude to legrace, bude to vzrušo, něco pitomýho, něco nevhodného, něco jiného. Není v tom snad smysl mládí? Je to jen na tobě. Můžeš žít 100 let, aniž bys jednu minutu žila. Vyšplháš tam a bude to o minutu míň. Pojďme. Pojďme. Nejsem fanoušek žebříku. Já z nich mám taky v kalhotách. Jsme hrozně vysoko. Byl jsem výš. Myslím, vzdálenost od země. To taky. Pojď, je to bezpečné. A hodí se ti to čatrům, pěkný. Proč je tak ustaraný? Málo šampaňského. Suspicité! Chceš couvnout? Nikdo tě nenutí. Já vím. Vos ipsi parate! Věříš mi? In omnia paratus! Když skočíš taky? In omnia paratus! Jen doufám, že ty brambory dopadly dobře. Vedla jsi dobře. Zážitek jednou za život. Pokud to tak chceš.